Ahoj, já jsem Laďka a vítám vás u představení pravidel hry Provětrej kolečka. Nejprve si sestavíme herní plán, potom si každý hráč vybere svoji postavu, dostane 3 mince a baterii nastaví na 6. V naší hře budeme hrát za 2 hráče. Nemusíte se však bát, když vás bude víc, pravidla se nějak nemění. Na začátku hry si každý hráč dá svoji figurku na domeček. Každý hráč si na začátku hry vezme jeden hlavní úkol. Pokud je počet hráčů sudý, jako v našem případě, vezmete si skupinový úkol a pokud lichý, vezmete si dobrovolný úkol. Skupinové úkoly si rozdejte náhodně, ale vždy tak, aby tvořili pár. Tedy každý hráč musí mít úkol s někým ve dvojici. Každý hlavní úkol vyžaduje navštívit 2 lokace. V našem případě je to špitál a hlavák. Jakmile dojdeme do nemocnice, provedeme akci, tím vyzvedneme kamaráda, doprovodíme ho na hlavák a zaplatíme mu lístek. Získáme žeton spokojenosti a náš úkol je splněný. Skupinový úkol se splní tak, že se hráči setkají na stejném místě. V našem případě je to v hospodě. Každý hráč zaplatí 1 minci a získá splněním tohoto úkolu 1 žeton spokojenosti. Tím je skupinový úkol splněn. Dobrovolný úkol je úkol, který plní každý hráč samostatně. V našem případě přijde na poštu, provede akci, tím splní úkol a zaplatí 1 minci a získá žeton spokojenosti. Kromě hlavního úkolu a vedlejšího úkolu má každý hráč na své osobní kartě 3 úkoly. Jednak si musí zajít na záchod. Tady se omlouváme za tiskovou chybu, je to až po 6 kolech. Pak také musí nějakým způsobem zahnat hlad, buď v kavárně, v obchodě nebo v hospodě. A to stojí jeden žeton. Vykonáním úkolu pohoda si lehnete do postele a ukončíte svoji hru, takže si ji nechte až na konec. Tato akce stojí také 1 minci, protože vám musí do postele pomoct osobní asistent. Jednou z akcí, kterou můžete udělat, je pohyb. Pohybujeme se po šedých čarách. V tomto případě se Laďka dostala z domu na hlavní nádraží. To jí stálo přesně 1 baterii. Tím její tah končí a na řadě je Tom. Tom má za úkol dostat se do hokny. Může zvolit několik variant, jak to udělat. Jedna varianta je pomalejší, tudíž každý tah ho stojí 1 baterii a do práce se dostane za 2 tahy. Pokud se Tom bude chtít dostat do práce rychleji, může zvolit službu dopravního asistenta, která ho bude stát 1 minci a 1 baterii. Laďka je nyní v kavárně. Potřebuje se dostat domů, ale ví, že má málo baterie. Proto si zavolá službu ligového taxi. To jí bude stát 1 minci. Taxi si musí zavolat. V dalším svém tahu nastoupí do auta, v dalším svém tahu potom jede. Ve 4. kole pak vystoupí u sebe doma. Laďce se zcela vybila baterie. Je v takzvaném nouzovém režimu. Takže jí každý pohyb bude trvat déle. Z hlaváku se tedy dostane domů
za 2 kola. Maximum baterie je 6. Laďka však může zajít do servisu a koupit si v servisu za 1 minci větší baterii s maximem 7. Odteď má tedy větší baterii. Laďka je v obchodním centru a chce si splnit svůj úkol hlad. Přesune se tedy na ikonku občerstvení, zaplatí 1 minci a tím splní svůj úkol. Důležité je říct, že pohyb v rámci lokace nestojí baterii. Stejně tak si Laďka na lize vozíčkářů může zajít na záchod a nebo také doplnit baterii svého elektrického vozíku. Pozor, v rámci jednoho tahu může udělat vždy jenom jednu akci. Poslední ikona, kterou si představíme, je ikona peněz. Laďka může jít žebrat na hlavní nádraží. Za to dostane 1 minci. Je důležité říct, že na každé ikoně může stát jenom jeden hráč. Typicky, když Laďka jde jíst, tak Tom musí počkat. Baterii můžeme dobíjet doma, na lize vozíčkářů nebo v hokně. Peníze můžeme získat na hlaváku, v hokně a nebo také na sociálce. Najíst se můžeme v obchodním centru, v kavárně či v hospodě. Hra začíná ráno a končí večer. Každý hráč má v každém kole jenom jednu akci. Hraje Laďka, hraje Tom, potom se žeton posouvá a důležité je nezapomenout odkrýt kartu pod ním. Karty jsou červené a žluté. Červené karty platí pro všechny hráče. Žluté karty jsou potom osobní a to si každý hráč vyhodnotí sám. Tato červená karta nám říká, že silničáři rozkopali cestu mezi hospodou a špitálem. Tedy se tam nedá pohybovat. Tato karta náhody znamená, že WC doma se nedá použít. A pro ukázku, poslední karta, která říká, že první červená karta tohoto dne je zrušená, tudíž výkop už neplatí a mezi špitálem a hospodou se dá projít. Jakmile nastane cíl, každý hráč má poslední tah. Kdo po svém posledním tahu není doma, nedostane se do postele, tak ztrácí jeden žeton spokojenosti. Vyhrává ten, kdo má na konci nejvíce bodů spokojenosti. Pokud mají hráči stejný počet žetonů, vyhrává ten, který dorazil domů dříve.